This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector. Damn it! Sam se ještě jednou vrátíme. Sam se ještě jednou vrátíme na tohle místo? Tak jo. Chapter 4. Počkej. Tak a to hodím sem. A nebo ne. To hodím sem. 20. Yes. Fasalak, ty vole. Pojď. Ba. No! Děcko! Ještě nevíte, co to bylo, to bylo děcko. To tady bude hodně, ty vole. Ty vole, to vřízká. Jo, tady budu. Kurva. Oh shit! What the fuck? Těch vždycky ty vole hodně. Dětská, jaká je nenávidím v týhle hře. Ty vole, urvím tu kebule, ty vole. A bum vole, bum ještě vole. Jako ne, že bych neměl rád děti, to ne, ale týhle hře jim nenávidím. Holy shit, jsem ho pěkně dostal. Poslední, jo. Pojďme. Všechno? Jo, všechno. Já jsem to koupil zatím. Tohle se používá, to prodám. Ne, tohle ne, to ne, tohle to nepoužívám, tak to prodám. Yes. A tohle můžu teda všechno prodat. Ne, zajímalo, jestli by mě hra nechala bez zbraní. Mě zajímalo. Ale asi ne, co. Kupíme se náboje. Co to je? Javel, no to se nebudu brát, tohle koupil jsem nekonečné lékárniče a nekonečné náboje, až moc si to koupím. Kolik to stojí o 12, takže jsme plně vybavení. A ty mrchy vole. Jako líbilo by se mi to, ale kdyby tam nebyly ty monstra, by se mi tam líbilo. No. Hele, tak já z toho chapter 3 vymažu. A uložím to. Ježišmarjo, co má. Tak, už to sem. Yes. Takže už jsem to uložil. Tak. Je to ono. Máte děcka, fuj. Řeknu vám, že ty vyvíjáři s touhle hrou pěkně vyhráli. Tak, já nevím, kolik natáčím. Dal si děcko a to spáchal se bevraždu na štěstí. Ne, jdeme dál, pokračujeme. Vím, že tady budou ty mrchy.
Nebo ne? Tak to mě překopil. Mě překopil, teda nebyly teda. Blbě, že tyhle hře nejsou žádný achievementy, to je fakt hodně blbě. Já si většinou hry kupuju kvůli achievementu. Tak. Tak. Dobré. Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp. Já si to bude něco jiného, dobré. Tak. Já se víc cítím dobře, když mám ten úplně fajný oblek. Oh shit. Čiže mám tohleto možnost. Už se zabiju sami. Mrtky. Jo, dobrý, už můžu. Ty krávo! Ty vole! Oh my god! Ty vole, zdrhám! Oh my god! Ty vole! To už jen prostě to nehrál měsíc. Tady vím, co možná bude. Ne, ještě ne teda. What the hell? Tak jo. Teď jsem úplně postel. Ano, to je jedno. Já vím, co mě čeká, až tady bude save, tak končím. Protože já jsem neurážně poslaný, vím, že to bude krátký, ale končím. Jo, takže končím. Je tohleto. Já ty už ne. Jo, já nemám. Ty vole, Ramos! Takže dámy a pánové, doufám, že se toto video líbilo. A Dead Space 2. Tak to je no. Ne! Já jsem vůl! Počkáme si. Jo, takže doufám, že se toto video líbilo. Na Dead Space 2. A u dalšího videa. Čau. Takže. Čau. Zdravo, čau.